love song. Díváš se mi do očí, rýho zepínaj zip. Krčíš tady na zemi a říká mi to chci. Přirazím tě ke zdi, dva prsty, jsi sexy. Princezno zasav, prosím tě prsty. Když chodíme na jizli obchodního domu a vedle hraje rádio a všude plno chloru. Když chodíme jenom šukat, nemůžem být spolu. A lžeme svým partnerům, když odcházíme, bojuj. Vím, že tě to bolí a že na to někdo přijde, ale nemůžu se bránit, je to strašně silné. A pokaždé, když se vidíme, chci být zase v tobě. A doma trávím volný čas s prolížením fotek. Bolí mě to, ničí mě to. Každý další sex, sperma na tvým oblečení, na sukně a ve vlasech, další rychlá felace. Prosím tě, netrap se, strašně mě to ničí. Když tě vidím odcházet, miluju tě strašně moc, jak někoho v životě. Líbí se mi tvoje chyby, tolerance 100%. Líbí se mně, že mě chápeš názory, emoce, chápeš moje chování, chápeš, že jsem nemocnej si.